Servus, kapci. Dělat tady vedem. Tak ho tam hoďte. Pozdravuj. Tak co, jak to jde? Co doma? Co Růžena? Ale nejradši bych ji zabil. To víš, ženský. No já si nemůžu stěžovat. Starou jednou týdně oprcám a má vodní pokoj. Budeme muset pořídit novou mašinu. Ta nefunguje už jen na dobrý slovo. Stejně jako moje stará. Taky ho tam vem. Jasně. Děkuji. Děkuji. Děkuji mockrát. Pane kolego, co to vidím? Vy se nevěnujete rozsudku, jenž byl určen naším tribunálem odsouzenému. Jak tomu mám rozumět? Děje se něco? Ale vždyť vy se celý třesete. Máte snad nějaké problémy? V rodině? Nebo snad dokonce se svým svědomím? Má rakovinu plic. Pokročilém stádiu. Tak. Tak to probereme později, pane kolego. Ale pro dnešek máme ještě spoustu práce. Přivejte dalšího obžalovaného. Thank you.
Thank you.